Před budovou generálního štábu armády České republiky na Vítězném náměstí v Praze 6 je k vidění výstava s názvem 20 let České republiky v NATO. Ta je věnovaná členství naší republiky v Severoatlantické alianci a jeho významu pro naši bezpečnost. Autory výstavy jsou pracovníci Vojenského historického ústavu. Když jsme koncipovali tuto výstavu, tak jsme vycházeli ze dvou základních skutečností. Teď je akcentováno 20 let České republiky v NATO, ale současně si připomínáme i 70 let od vzniku této aliance. Na 22 panelech je zobrazena mimo jiné armáda České republiky v zahraničních misích nebo modernizace vojenské výzbroje a další důležité okamžiky mapující historii České republiky v NATO. Ta výstava ukazuje i vývoj mezinárodních vztahů, protože samozřejmě proti sobě existovaly dva vojensko-politické bloky, jedna která Severoatlantická aliance, jedna Varšavská smlouva. A obě velice citlivě reagovaly na vývoj mezinárodních vztahů, kdy určité fáze oteplení zase střídaly roky, které se vyznačovaly vyhrocením vzájemných vztahů. Práci armády České republiky vyzdvihl také pražský primátor Zdeněk Hřib, který se zúčastnil slavnostního zahájení této výstavy. Já jako politik preferuji samozřejmě diplomatické řešení a dohodu, ale myslím si, že za těch 20 let České republiky v NATO určitě máme co ukázat a o tom je právě i tato výstava. Já jsem rád, že ta výstava je ve veřejném prostoru, že není někde zavřená uvnitř, takže lidé se s ní můžou seznámit tady na Vítězném náměstí. Výstava tu bude k vidění až do 11. března, poté se na jeden den přestěhuje na Hradčanské náměstí. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.